Nazdárek, zdárek, já jsem Morlox a je tu další pozvánka na můj další livestream, který proběhne 12.7.2014 od přibližně 9. hodiny a bude trvat hodinku dvě, záleží jak nám to se půjde, jestli nebudou žádný technický potíže a tak podobně. Budeme hrát teda Shakes and Fidget, užijeme si zkušenostní víkend, uděláme si touhu, půjdeme na nějaký ten privátek a uvidíme, jak nám to všechno půjde. A potom si třeba zahrajeme i něco jiného, co mi můj počítač dovolí a hlavně jestli to bude vůbec streamovat. Přemýšlel jsem o Metinu 2, uvidíme, co budete chtít a kolik vás přijde. Takže já se teda s vámi loučím, přijďte na www.twitch.tv/morloxhraje, kde mi vlastně jsou všechny moje livestreamy. A taky se přidejte na moji facebookovou stránku, kde budete informováni o mých dalších videích, o livestreamech a tak podobně. Já vám teda děkuji za zhlédnutí, doufám, že přijdete. Zítra 12.7. od 9 hodin, bude to přibližně hodinku, dvě hodinky trvá ten livestream, takže odkaz na Twitch máte v popisu videa a odkaz i na moji facebookovou stránku. Mějte se hezky a ahoj!